Tak jo, tak mám takový roztomilý příběh, kdy na Horním náměstí hrál jeden pán, asi bezdomovec, vypadal tak, na kytaru a přiběhl za ním malý, asi tak 7 nebo 8letý chlapeček, hrozně moc nadšený, že si vzal od maminky peníze a může mu je dát a místo toho, aby mu je dal do futrálu, tak šel za ním a začal mu je strkat do ruky. Tak ten musel kvůli tomu přestat hrát a když chlapeček odběhl, tak za ním volal, jako chce zahrát písničku, ale chlapeček už byl pryč, tak zahrál aspoň jako dětskou, skákal přes oves.